Dáme to do toho stavu! Nástup Volkrovi! Nástup Volkrovi! Nástup Volkrovi! Letos po 52. byl symbolickým položením věnců k pomníku prostějovského rodáka Jiřího Volkra zahájen tradiční festival poezie Volkrův Prostějov. Slavnostní akt se neobešel bez účasti významných zástupců města. No tak když si řekneme no, Jiří Volka, tak se mi vybaví moře moc věcí, že samozřejmě školní léta, jak si učení se na spaměť, schránka na rohu ulice a balada v očích topičových a podobně. Nicméně Volka, zejména v Prostějově, nebo jenom v Prostějově už 50 let, je festival poezie, soutěžní festival poezie a je to vlastně taková předzvěst prázdnin, předzvěst jakési uvolněnosti a skončení toho jednoho roku plného dřiny. Samozřejmě my už jako nejsme žáci nějakou tu chvílku, ale myslím si, že mnozí z nás to tak ještě pořád chápou. Prostě Volkrův Prostějov začíná léto prázdniny poezie. A Jiří Volkar, aspoň pro mě, je jeden z nejoblíbenějších básníků a myslím si, že opravdu to, co dokázal ve svých letech, dokázal málo kdo. A v 15 letech napsal jednu nádhernou věc. Kdybych já měl miliony, co bych s nimi počal? Lidských žalů a bolů vysušil bych močál. Já si myslím, že to je úžasné. Osobně mám velkou radost z toho, že z Volkova Prostějova se stala skutečně prestižní společenská záležitost. Volkrův Prostějov! Zahájení pojali netradičně členové divadla Kvelb, kteří v podobném duchu provázeli celým festivalem. Hlavní náplní festivalu byla soutěž 60 solových recitátorů, která se uskutečnila na prknech jeviště Prostějovského divadla. Všichni účinkující postoupili na Volkrův Prostějov z krajských kol recitační soutěže. Na Volkrův Prostějov jsem se samozřejmě dostala postupem vlastně z oblastního kola, z krajského kola a v tom krajském kole jsem si vlastně strašně přála, abych se sem dostala. Byl to pro mě obrovský úspěch, už jenom to se sem dostat. Letošního ročníku se zúčastnil rekordní počet divadel poezie. Souboj na jevišti kulturního klubu Duha jich mezi sebou svedlo hned 11. Doktor Kovářík, člen poroty divadel poezie, stál u zrodu tohoto žánru v 50. letech a pravidelně se účastní jako porotce Volkrova Prostějova. To, co jsme letos viděli, bylo 11 divadel poezie, poměrně slušná úroda. Bývaly roky, kdy tady bylo 5 nebo 6. V 90. leta byla jakási taková jakoby oáza určitého ústupu a v posledních letech se ta paleta těch divadel poezie docela pěkně začíná rozrůstat a hlavně každý je jiný a to je na tom to nejkrásnější. Letošní úroveň divadel poezie byla velmi vysoká. Viděli jsme mnoho různých inscenačních přístupů, nejrůznější poetiky založené na nejrůznějších textech. Porota měla na jednu stranu práci velmi radostnou, protože vždycky je radost hodnotit dobré divadlo, na druhou stranu těžkou, protože z toho kvanta dobrého divadla vybrat jednoho nejlepšího samozřejmě bylo těžké. My jsme nakonec vlastně vybrali nejlepší 4 a doufáme, že se dostanou na Jiráskův Hronov všichni. Každé to představení je jiné a každé z těch oceněných si zaslouží ještě hodně diváků. Kromě recitační soutěže a divadel poezie čekal na návštěvníky festivalu bohatý doprovodný program. Začaly nám nové věci, jako jsme rozšířili Volkrův Prostějov o zámek, teda nádvoří nám hrají kapely, aby se mladí měli kde setkávat. Studentský happening, kdy studenti představují svoje výtvory nebo to, co dělají na škole navíc. A samozřejmě nějaké doprovodné programy. My tento rok jsme sáhli na divadlo Kvelb a myslím, že jsme udělali jenom dobře, protože po celých 5 dní nám jezdili po náměstí a propagovali ten Volkrův Prostějov mezi obyčejné Prostějovany. A taky další doprovodné programy, jako byla Tramtárie, i na Batmana občas padne smutek, který jsem třeba já jako dramaturg zvolila díky jiným zajímavým inscenačním prvkům. A potom samozřejmě divadelní soubor Tragaču, který u nás v Prostějově, to prostějovský soubor, vyhrál krajské kolo mladé scény a byl zvolen dramaturgicky proto, aby pobavil diváky. V závěru festivalu se s námi diváci i účinkující podělili o své dojmy z letošního ročníku. Tato soutěž pro mě znamenala hodně, protože jednou v budoucnu bych taky chtěla dělat divadlo
a věřím, že když budu hodně pracovat, tak se mi to vyplní. A to, že jsem tady získala titul čestné uznání, to neznamená jenom, že jsem něco vyhrála, ale také postupné jiné soutěže, kde se můžu ukázat a bude to cenná zkušenost. Tak pro mě Volkrův Prostějov znamená hlavně setkání s přáteli, ale vždycky vlastně tady objevím i nějaké nové interprety, nové texty, které třeba znova vyšly v minulém roku. Takže je to vždycky taková nejlepší pochoutka z toho roku minulého. Já jsem kdysi chodívala na Volkrův Prostějov pravidelně a pak jsem několik let nebyla a letos jsem se zase po letech vrátila, trošku jsem váhala, ale vůbec nelitu, bylo to moc krásné a no, moc se mi to líbilo. Volkrův Prostějov, jeho 52. ročník, bohužel končí. Říkám bohužel proto, protože pro mne je to opravdu velká srdeční záležitost a na tento festival, který jednak připravujeme dlouhou dobu dopředu, se vždycky velmi, velmi těším. Co říct si nakonec? Já bych chtěla říct, že není to jenom moje zásluha, nemít kolem sebe, jak bych řekla, armádu lidí, kolegů, studentů, kterým jsem obklopila, kteří pomáhali organizačně, města Prostějova, kraje, kteří nám pomáhali financovat, tak i ministerstva kultury, tak by Volkrův Prostějov nebyl. A tak, jak asi to říkají klasici, 52. roční Volkra Prostějov je mrtvý, leč je 53.